Ve druhém ročníku pěvecké soutěže Superstar velkých příleb se přihlásilo celkem 22 mladých zpěvaček a zpěváků. To byl oproti loňsku téměř dvojnásobný počet. Proto bylo nutné před hlavním finálovým vystoupením zorganizovat dvě předvýběrová kola. Z nich nakonec do hlavní soutěže postoupilo 12 nejlepších talentů. Vás tady všechny vítám. V prvé řadě vítám soutěžící. Děkuju za to, že jste. Děkuju za to, že jste přišli. Sál byl opět jako v loni zcela zaplněn. V porotě tentokrát zasedli Věra Čermáková, Irena Hajdová, Omer Šimontal, Vladimír Kliment a Martin Maxa. Tady ti nehrozí laciná slída,
Zajímavých hostů bylo v přílepech letos hodně. Kromě tanečníka Omera Šimona Tala a zpěváka Martina Maxi, jim byla i finalistka televizní soutěže Československo má talent, reperka Šarkas. Protože mám ráda hudbu, totálně hudbu, yeah. Přesně tak, miluju hudbu, dám si tu skladbu, teď je tu Šarkas, nemám tady hradbu. Před sebou ale tyhle ty lidi, který tady koukají a který mě to vidí s touhle kamerou, i třeba s koněm, teď jedu freestyle a je to moje role, že je po něm, po mikrofonu, když dělám hudbu já. Tohle to je Šarkas a ta to zná, všechny ty zvrzliny, všechny ty fotbaly, místo toho to tu vždycky musím rozbalit, musím to odvalit jako kámen. Hudební vzdělání nemám asi žádný, já jsem nikdy nechodila na žádnou konzervatoř, ani bych asi nikdy nechtěla chodit, protože si myslím, že zpívat by se mělo tak, jak to cítíme my a že nás to nemůže naučit žádný učitel. Ceny se rozdělovaly ve dvou kategoriích. V první kategorii soutěžily děti od 7 do 11 let a ve druhé děti od 13 do 15 let. Tak Tomáši, pocen. Je mi 11 let, bude mi 12 srpnu a začínal jsem kolem těch 3 let. Měl jsem nějaké veřejné vystoupení už a to mám díky Markétě Wagnerové. A první místo, Hana Procházková. Haničko, gratuluji. Určitě jsem to nečekala, protože jsem sem přišla spíš jako s tímto zkusit a ani jsem jako nepotřebovala tu výhru. To zpívám asi úplně od malička, já teda nechodím na zpěv, ale prostě zpívám doma. Tak, prosím tě, hodně štěstí a děkujem ti. Ta úroveň byla vysoká a já jsem to i očekával, že to budou děti, které umí krásně intonovat a dokonce některý tam měli velice zajímavý barvy hlasu. Stojí za to na tom dál pracovat, no, držím palce. Pořadatelé, účinkující, porota i diváci opět dokázali, že pěvecká soutěž Superstar má v přílepech své správné místo. Já to...